Od 1. ledna nového roku čeká zaměstnavatele úplná novinka. Povinný příspěvek na produkty spoření na stáří. Kterých zaměstnavatelů se bude týkat? Další velkou změnou od nového roku je zavedení jednotného měsíčního hlášení zaměstnavatelů. Na papíře to vypadá jednoduše, ale v praxi to bude zřejmě složitější. Zákonodárci nám tam nastavili 3 fáze, ve kterých se to jednotné měsíční hlášení zaměstnavatelů bude zavádět. Velmi doporučujeme ročnímu programu kontrolních akcí věnovat náležitou pozornost. A z praxe víme, že rozhodující je realita, nikoli to, co je napsáno ve smlouvě. Je dobré si uvědomit, že firmě nehrozí jenom pokuta, ale i doměření daně za poslední 3 roky a dále doplacení sociálního a zdravotního pojištění za tohoto v úvozovkách zaměstnance. Dobrý den, vítáme vás u našeho dalšího a tento rok již posledního právního updateu. Dneska se podíváme zejména na pracovní právo a na novinky, které vás čekají v roce 2026. Shrneme vám 5 oblastí, které jsou za nás klíčové. Jejich řádné a včasné zvládnutí je rozhodujícím faktorem pro to, zdali vaše společnost vstoupí do nového roku s čistým štítem. Ještě než se ponoříme do pracovního práva, tak bych ráda zmínila nový zákon o kybernetické bezpečnosti, který nám nabyl účinnosti 1. listopadu. Pokud poskytujete služby, které spadají do tzv. Regulovaných služeb podle tohoto zákona, od 1. listopadu vám běží 60denní lhůta na ohlášení takové činnosti Národnímu úřadu pro kybernetickou bezpečnost, zkráceně také NÚKIBu. Jestliže jste zatím neprovedli nezbytné posouzení, zdali vaše služby spadají pod regulované dle tohoto zákona, je nutné se tím začít ihned zabývat. V případě neohlášení poskytované služby, která je regulována, vám hrozí pokuta od NÚKIBu ve výši až 250 milionů korun nebo až 2% celosvětového čistého ročního obratu. A nekončí to samozřejmě jen ohlašovací povinností. Pokud poskytujete službu, která spadá do regulovaných služeb, musíte také dodržovat příslušná bezpečnostní opatření, která vám zákon ukládá. Není to tedy jenom o správném antiviru, ale musíte mít dobře nastavené i samotné procesy. Musíte tedy vědět, kdo spravuje data, co dělat, když nastane nějaký kybernetický incident a jaká příslušná bezpečnostní opatření musíte dodržovat. Je potřeba si tedy uvědomit, že porušení těchto povinností je porušení péče řádného hospodáře. V Eros vám rádi pomůžeme s posouzením, zdali vámi poskytované služby spadají pod regulované a dále pomáháme s ohlášením na portálu NÚKIB. Doporučujeme to tedy opravdu nenechávat na poslední chvíli a včas splnit všechny zákonné povinnosti. Od 1. ledna nového roku čeká zaměstnavatele úplná novinka. Povinný příspěvek na produkty spoření na stáří. Kterých zaměstnavatelů se bude týkat? Povinný příspěvek na produkty spoření na stáří se týká zaměstnavatelů, jež zaměstnávají zaměstnance spadající do 3. rizikové kategorie prací. Zde akorát pozor, nejsou to všechny faktory této 3. rizikové kategorie prací, ale pouze vybrané faktory dle zákona. Zároveň musí zaměstnanec odpracovat v rizikové práci alespoň 3 směny v daném měsíci. Povinný příspěvek musí činit alespoň 4% z vyměřovacího základu daného zaměstnance, přičemž tento vyměřovací základ je stejný jako vyměřovací základ na pojistné pro sociální zabezpečení. O tomto právu musí zaměstnavatel zaměstnance písemně informovat, a to ještě před započetím výkonu této rizikové práce. Pokud již takové zaměstnance zaměstnáváte, pak vám od 1. ledna běží 15denní lhůta ke splnění této informační povinnosti. Důležité je do informační povinnosti zahrnout také způsob, jakým může zaměstnanec tento povinný příspěvek uplatnit. Povinný příspěvek je totiž potřeba uplatnit na žádost a není to automaticky ze zákona. Pokud informační povinnost nedodržíte, riskujete uložení pokuty až ve výši 200 000 korun. Jestliže potřebujete pomoc s informační povinností nebo máte nějaké další dotazy k povinným příspěvkům, neváhejte se na nás obrátit. Další velkou změnou od nového roku je zavedení jednotného měsíčního hlášení zaměstnavatelů. Na papíře to vypadá jednoduše, ale v praxi to bude zřejmě složitější. Jednotné měsíční hlášení zaměstnavatelů představuje v podstatě prostředek, prostřednictvím kterého zaměstnavatelé souhrnně hlásí nebo sdělují údaje o sobě a o svých zaměstnancích příslušným úřadům.
Nahradí tak řadu formulářů, například pro Českou správu sociálního zabezpečení, finanční správu nebo například úřad práce. Toto jednotné měsíční hlášení zaměstnavatelů bude mít opravdu velké množství údajů a informací, které budete muset o zaměstnancích hlásit. A pokud u daného zaměstnance ohlášení neprovedete, hrozí vám pokuta až 5 000 korun za každé takové neohlášení u daného zaměstnance. Pozor ale na to, že informační povinnost vůči zdravotním pojišťovnám zůstává beze změny. Do budoucna tedy budeme mít duální systém hlášení, kdy bude existovat jednotné měsíční hlášení zaměstnavatelů a vedle toho ještě hlášení na zdravotní pojišťovny. Já bych ještě chtěla dodat, že zákon bude sice účinný od 1. ledna 2026, ale samotná hlášení se ještě nepodávají. Zákonodárci nám tam nastavili 3 fáze, ve kterých se to jednotné měsíční hlášení zaměstnavatelů bude zavádět. V první fázi tam máme fázi sběru, ta bude od začátku ledna do konce března a za tuto fázi sběru potom musíte do konce června tyto data ohlásit. Od 1.7. potom bude tento systém fungovat plně. Od 1. července má tedy zaměstnavatel povinnost přihlásit zaměstnance ještě před započetím výkonu práce, což značně mění náborový proces. Veškeré potřebné údaje musíte od kandidáta získat a zaměstnance v systému zaregistrovat ještě předtím, než začne vykonávat práci, což samozřejmě vyžaduje revizi vašich onboardingových postupů. S koncem roku souvisí také tzv. Roční program kontrolních akcí, který vydává Státní úřad inspekce práce na nadcházející rok. Státní úřad inspekce práce tento roční program kontrolních akcí publikuje na svých webových stránkách většinou v průběhu prosince. Dozvíte se tam hlavní cíle a oblasti, které budou inspektoři práce kontrolovat v nadcházejícím roce. Velmi doporučujeme ročnímu programu kontrolních akcí věnovat náležitou pozornost, a to zejména cílům a oblastem, na které se budou kontroly inspekce práce zaměřovat. Pokud se v některé z těchto oblastí naleznete, respektive zjistíte, že v ní máte nedostatky, doporučujeme se na ně zaměřit a napravit je ještě předtím, než i kontrola inspekce práce neohlášeně přijde k vám. A jelikož jsem načala téma inspekcí práce, tak jsme si s kolegyní připravili 2 oblasti, které inspektoři práce pravidelně každý rok kontrolují, a to je švart systém a zastřené zprostředkování zaměstnání. Pojďme se tedy na to podívat podrobněji. Švart systém spočívá v tom, že je sjednán obchodně právní vztah mezi vaší společností a osobou samostatně výdělečně činnou. A to zejména na základě smlouvy o dílo nebo smlouvy o poskytování služeb. Ve skutečnosti ale tento vztah vykazuje znaky závislé práce dle zákoníku práce. V praxi se tedy často setkáváme s tím, že tato osoba samostatně výdělečně činná sedí u vás v kanceláři, má vizitku s funkcí ve vaší společnosti a ke své práci využívá firemní mobil a počítač. Všechny tyto okolnosti svědčí o tom, že se jedná o výkon práce, tedy fakticky o pracovně právní vztah, tedy vztah mezi zaměstnavatelem a zaměstnancem. A z praxe víme, že rozhodující je realita, nikoli to, co je napsáno ve smlouvě. Firmy, které takto využívají služeb ičaře, ačkoliv by zde měl být pracovně právní vztah, riskují pokutu až ve výši 10 milionů korun a zákaz činnosti až na 2 roky. Je dobré si uvědomit, že firmě nehrozí jenom pokuta, ale i doměření daně za poslední 3 roky a dále doplacení sociálního a zdravotního pojištění za tohoto v úvozovkách zaměstnance. Doporučujeme proto si udělat audit svých smluvních vztahů, kdo dělá na IČO a zdali to není jenom maskovaný pracovní poměr. Inspektoři při kontrolách totiž přesně ví, na co se mají zaměřit, aby švart systém odhalili. Ve světle posledních kontrol u našich klientů se doporučujeme zaměřit i na tzv. Zastřené zaměstnávání. Pokud využíváte agenturní zaměstnance, mějte zkontrolovány smlouvy s těmito agenturami a ověřenou skutečnost, že opravdu mají licenci k zprostředkování zaměstnání. Tuto skutečnost ověříte i na stránkách Ministerstva práce a sociálních věcí. Sankce totiž nehrozí jen samotným pseudoagenturám, které zastřené zaměstnávání zaměstnanců poskytují, ale též uživatelům. Já bych ještě ráda dodala, že na tematiku inspekce práce máme také samostatný webinář, o který si můžete požádat a my vám jej moc rádi zašleme. A na závěr AI.
Používání umělé inteligence již má svůj právní rámec, který nám zavádí nařízení Evropské unie, takzvaný AI Act. Doporučujeme, aby každá firma, kde zaměstnanci používají například ChatGPT nebo jakoukoliv jinou umělou inteligenci, měla zavedenu svoji vlastní interní směrnici o používání umělé inteligence. Bez ní totiž riskujete únik dat, porušení GDPR anebo také žalobu na porušení autorských práv. Děkujeme za pozornost a budeme se na vás těšit v novém roce. Naschledanou.